Češi prodávají nemovitosti. Fenoménem doby je samoprodejce. Jsou to lidé, kteří odmítají někdy zprvu, odmítají realitní makléře, potažmo realitní kanceláře. Proč myslíš, že to tak je? Ti lidé samozřejmě mají pocit, že to zvládnou sami. Mnozí to zvládnou sami, ale je obrovské procento těch, kteří nejsou schopni prodat sami. Těch důvodů je hodně. My si o těch důvodech povíme něco obšírněji. Nicméně, pokud se ptáš na ten základní důvod, tak to je obecně ve společnosti pověst realitních kanceláří a pověst realitních makléřů. Dane, bavíme se, říkáš špatné povědomí o realitních kancelářích. Někdy shodneme se na tom, že asi i objektivně ne všichni realitní makléři a ne všichni realitní kanceláře pracují správně, nicméně já mám zkušenosti, že je na trhu velké množství kvalitních makléřů, kvalitních kanceláří, takže moje otázka napřímo, není to tím, že lidé chtějí prostě ušetřit? Tak ušetřit chce každý. Teď je otázka, jestli je to šetření na dobrém místě, protože slyšel jsem chytrou větu a ona je to pravda, že vyšetřením se bohatství nikdo neprošetřil. Současně problém je v tom, že ty prodávající mají velmi zkreslené představy. Prostě dnes se rozhodnou, že chci prodávat a bez nějakého rozmyslu, prostě jako já jsem se rozhodnul, já to jdu udělat, nafotím byt, udělám rychle inzerci, prostě priorita je čas. A prioritou není kvalita, bohužel, čili vlastně jako taková ta rychlá myšlenka, rychle uskutečnit, znamená prostě menší kvalitu. Proč to mladé podle tebe dělají, že jdou rovnou na věc? Podle mě to je nedostatkem zkušeností. Málo kdo z nich si prodával nikdy nějakou nemovitost, jestli tak jednu, dvě, a to je samozřejmě málo, jestliže makléř má třeba prodaných 100 nemovitostí, tak ten rozdíl tam je, ta násobnost, ta zkušenost je násobná. Čili já to vidím v tom, že nemají zkušenost, ještě si to nevyzkoušeli a to je prostě rozhodující. Ta zkušenost tam není, proto to dělají. Dáme, to je sice pravda, ale já věřím, že bude spousta posluchačů, kteří se přesto rozhodnou prodávat si sami. Mm-hmm. Takže pokud bych se já rozhodl sám jako klient, prodávat svou nemovitost, čím bych měl podle tebe začít? Tak stanovit cenu. To je asi nejvíce rozhodující, protože ten člověk v začátku toho prodeje nemyslí na nic jiného, než že chce nějakou cenu. A samozřejmě chtějí všichni co nejvíc. Nicméně jako politika typu, já jsem za byt dal 3 miliony, do rekonstrukce jsem vrazil 600 tisíc, tak to na internet dám za 3 miliony 600 tisíc, nemusí být to správné. To nemusí být v tom správném tržním reálu. Nebo často se mi stává u klientů, že říkají, podívejte, já chci koupit dům, on stojí 5 milionů, takže já potřebuji za prodej tohoto bytu 4 miliony, protože já mám z vlastních prostředků pouze milion. Čili to, že on něco potřebuje, neznamená, že to je tržní reál. Takže stanovit tu cenu je rozhodující a ta cenotvorba není na základě toho, co potřebuju, nebo kolik jsem do toho investoval, ale ta cenotvorba je o tom, kolik ten trh zkousne. Někdo z posluchačů by teď mohl mít pocit a makléř tlačí cenu dolů. Je to vždycky o nízké ceně? Tak není to jenom o nízké ceně, je to o tom, aby to vůbec bylo na tom trhu zajímavé, protože ta inzerce za 2-3 týdny je na poslední straně a nikdo si toho nevšímá, takže čím delší doba od počátku té inzerce uplyne, tím hůř se to potom prodává. Takže to není o ceně, to je o tom skutečně, aby to bylo zajímavé pro ty lidi. A to my poznáme v okamžiku, nebo i ten samoprodejce to pozná, jestliže to dá na internet a 14 dní nemá žádný efekt, tak pak to může být v ceně, pak to může být v prezentaci, pak to může být ve spoustě problémů, ale on nepozná, čím to je a tím je to horší. Součástí obchodu jsou i kupující, co ti na to? Tak kupující jsou součástí obchodu a mají přesně opačné trendy, tak jako prodávající chce co nejvíc. Tak tady se to střetne. Kupující samozřejmě chce dát co nejméně. A má taky nějakou svoji cenotvorbu. Takže cenotvorbu prodávající chce co nejvíc a kupující, no samozřejmě co nejméně. Takže když se to nestřetne, tak je samozřejmě problém, ten biznis nevznikne.
Takže u těch prodávajících dojdeme často k tomu, že když dají vysokou cenu, no tak kupující se nehlásí. Když dají nízkou cenu, tak kupců je hodně, respektive prohlížejících je hodně, ale ten prodávající dostane zase málo. Čili najít takovou tu zlatou střední cestu je snad to nejtěžší. A na to je opravdu potřeba nějaký znalec nebo opravdu makléř, který se v té lokalitě pohybuje, ví, o čem hovoří, dokáže se podívat do informačního systému, do cenových map a určí cenu, řekněme, plus minus v procentech, tak, aby opravdu byla zajímavá, aby se neprodávalo rok. Kromě té ceny, co ještě považuješ za důležitý, na co by si měl ten klient dát pozor? Tak řekněme, že nějakou cenu už jsem si vysnil a jdu to prezentovat. No a tady bývá první kámen úrazu. Často se mi stává, že v inzerci vidím jednu fotku, dvě, tři, maximálně 10, ta kvalita kolikrát nebývá ideální. Technické prostředky samozřejmě k tomu taky kolikrát nejsou, takže ty klienti to umístí na server, který není běžně navštěvovaný, nebo prostě server, kde ty lidi šetří. Takže pokud prodávající dělá inzerát na bazoš, no, tak tam jsou kočáry, hadry, mobily, mobilní telefony, nábytek, tam se prostě prodává všechno. Čili to je myšlenka, ta by měla být komplexní, prostě aby to mělo nějakou hlavu a patu. Pak časové prostředky nebo prostě čas. Já pracuju, chci prodávat svou nemovitost a přitom se nemůžu zúčastnit v době do 17. hodiny, protože prostě mám práci. Přičemž ten kupující ten může třeba dopoledne, nemůže o víkendu, já zase nemůžu, musím se tomu věnovat a těch prohlídek někdy může být 10 a někdy taky 30. Měl jsem takový klienty, kteří potom řekli, já už se tomu nestíhám věnovat, takže toto je jeden třeba z důvodů. No a taky je to o penězích samozřejmě, pokud chcete inzerovat na nějakém pořádném serveru, jako jsou SRL, jako nejběžnější český server, tak potom si připravte za den 60 korun. Jo, a to na jednom serveru. To znamená, chcete prodávat třeba 3 měsíce, to je 90 dní, a 60 korun, to je, pokud se neměli, 5400 korun a stále jsme na jednom serveru. To znamená, ono to i něco stojí. To je pravda. Ty si to na začátku nakous. Proč si myslíš, že by měl podle tebe klient inzerovat na kvalitním a vyhledávaném serveru proti, řekněme, některým bezplatným, aniž bych se chtěl těch serverů dotknout, ale bezplatným serverů, kdy ten klient si to na tom internetu přece může najít? Tak může, ale já mám pocit, že už jsem o tom hovořil. To znamená, tady je důležitý ten parametr toho, že ta návštěvnost těch neznačkových serverů nebo serverů, kde se nenabízejí pouze reality, je trochu menší, protože Anonce nebo Avízo nebo Bazoš jsou opravdu servery, kde se nabízí úplně všechno. Ty lidi tam nemusí jít vyloženě pouze za nemovitostmi. Takže náročný zákazník, který chce opravdu kvalitu, chce zhlédnout kvalitu, chce pořádnou inzerci, dobře udělanou prezentaci, tak ten nejde na Bazoš. Zrovna tak jako třeba nejde na to Avízo, protože to prostě nemá takovou návštěvnost s těma realitama. Takže ty realitní servise platí, protože mají vysokou návštěvnost. Ze tvé zkušenosti, myslíš si, že tedy kvalitní kupující, který ocení kvalitní nemovitost, tak hledá na kvalitních serverech? Ta otázka je dobrá a ta odpověď je samozřejmě taky dobrá. Ano, ta odpověď je velice jednoduchá, ano. Chce-li pořádnou nemovitost, jdu na server, jako je i dnes, nebo jsou ve Srahet. Ze tvé zkušenosti, co prodávající během toho prodeje prožívají, jak se cítí? Mm-hmm. Všichni ti prodávající jsou nadšení a těší se, protože nějakým způsobem mění své životy. Prostě jdu prodávat nemovitost a budu pravděpodobně zvedat životní úroveň, budu si kupovat novou nemovitost. Takže já jsem nezažil, že by někdo jako byl z toho vyloženě smutný, tedy pouze pokud se třeba nerozcházejí manželé, tak to samozřejmě jakoby, to je problém. Ale všichni se těší na prodej a řekněme, že čím více dnů uplyne od té skutečnosti, že jsem se rozhodl prodávat a potom jsme třeba v měsíci a neprodává se, tak potom přijde takové to prozření, že to není až tak jednoduché, že to nejde tak rychle a že ti kupci buď nejsou, nebo se ani neozvou, nebo prostě odmítají. A ten prodávající, pokud neví proč, tak většinou bývá zklamaný z toho prodeje.
Takže máš pocit, že někdy samoprodejci působí přemotivovaně? To je časté. Mně se velmi často stává, že ti prodávající tou motivovaností prodat vytvářejí tlak. A ten tlak vytvářejí teda nejenom na sebe, ale i na ty kupující. Takže když je prohlídka, tak je opravdu cítit z těch prodávajících, že chtějí za každou cenu prodat. Oni to neumí zregulovat, protože oni jakoby ve střetu zájmu, je to jejich nemovitost, tak opravdu psychicky mají pocit, že to je v pořádku, ale ta strana kupujících, ta to vidí jinak. Ta prostě má pocit, že se musí vyjádřit, nebo že prostě, že musí koupit, a ta přemotivovanost tam je velmi cítit. A ta přemotivovanost ještě potom vzniká z jednoho důvodu, že ti prodávající, pokud už nemají čas, tak vlastně jakoby jsou v pasti. Jo? Čili čím méně mají času, protože už někde rezervovali, už se jim někde líbí nějaká nemovitost, už by koupili, ale stále nemají prodáno, tak je z toho cítit takový ten tlak, sakra, já ještě nemám prodáno, tak teď sebou fakt musíme hodit a dneska to udělám tak, že na ně fakt zatlačím. Jo? Málo kdo z těch prodávajících prostě dokáže být neutrální a podat tu prezentaci té nemovitosti tak, aby ten kupující neměl špatný pocit. Tvoje zkušenost je tedy taková, že když se na kupujícího příliš tlačí, tak že ten výsledek nemusí být úplně takový, jaký jsme si předpokládali a očekávali? No tak já jsem si pakoval vlastní dům, takže samozřejmě jako já jsem si to myslel, že to dokážu ukočírovat a jako řeknu to chlapsky, není to žádná prdel. Já jsem prostě nevěděl, kam ještě můžu a kde už je to moc. Takže emoce v prodeji nemovitostí hrajou roli podle tebe? No, já bych řekl, že v prodeji i u koupě, protože ty kupující, a to je velmi důležité, tady bych upozornil, ti kupující přece nekupují jenom nemovitost, ti kupují i ty pocity. Takže musím říct, že kolikrát se mi stalo, že prodávající tlačí do té míry, až je to nepříjemné. A byť ten byt byl hezký, tak ty kupující z toho prostě nemají dobrý pocit. A je to zvláštní, ale i tohle hraje roli. Prodávající se často domnívají, že znají situaci na trhu a dokáží srovnat svou nemovitost s tím, co se nabízí na trhu, často na těch či jiných serverech, kvalitních či méně kvalitních, a oni se domnívají, že tu nemovitost znají a že znají konkurenční nabídky na trhu. Tak to je tvoje zkušenost, jak to vnímáš ty? Jo. Tak to, že něco vidí na internetu, neznamená, že ta cena je správná, respektive tady oni neznají kvalitu té konkurence, takže pokud nabízí někdo byt a podívá se na internet a uvidí tam podobný byt, taky 3+1, taky po rekonstrukci, tak to není cenotvorba. Čili jestliže se tam dodává byt za 3 miliony, tak já nemůžu říct, aha, tam je za 3 miliony táto byt, to za 3 miliony nemluví o tom, že skutečná cena prodejní, ta je úplně někde jinde. A statisticky máme doloženo, že prostě cena nabídková a cena reálná je někdy 10 až 20% níž. To znamená, dám-li takto neuváženou cenu, tak potom jsem se vůbec netrefil do té konkurence, protože ta konkurence je úplně někde jinde. Čili nedá se říci, že by ti prodávající měli bezvadné znalosti o tom, co se nabízí, za jakou cenu a za jakou kvalitu. Oni se do té nemovitosti nebyli podívat, neznají parametry té rekonstrukce, neznají parametry všeho, co vstupuje do hry. Takže jako říci, tohle je podobný byt, já ho budu prodávat za podobnou cenu, je špatně. Dobrá. V případě, že se mi podaří správně nacenit, mám kvalitní prezentaci a ozvou se mi zájemci. Mm-hmm. Na co si mám dát pozor, jaká jsou úskalí, co se děje často? Mm-hmm. Tak ty kupci, to je skupina lidí, kteří buď mají zájem,
nebo se chtějí jenom podívat. A teď je samozřejmě otázka, jak klasifikovat tyto lidi. Takže kupec může být vážný nebo může být nevážný. A pro ty prodávající to je samozřejmě, řekněme, jeden velký otazník. A pokud si jako, ty jako prodávající nekvalifikuješ toho kupujícího, tak zase tě nevíš, s tím hovoříš. Počet prohlídek neodpovídá kvalitě té nemovitosti. To znamená, může mít 20 prohlídek, ale ani jedna nemusí být úspěšná. A jestliže nevytáhnu z těch lidí informaci, co se mi na té prohlídce líbilo, nebo proč to nekoupili, tak v zásadě stále nemám nic. Pro mě je zajímavé vědět, jestli má opravdu zájem, co se mu líbilo, a když se mu nelíbilo, proč se mi to nelíbilo, potom můžeme něco změnit. No a nepokud by byl like, mám nemovitost, mám stanovenou cenu a hodně lidí se mi na ní hlásí. Mně to evokuje představu, že mám tu cenu správně nastavenou, protože se mi hodně lidí hlásí. Ty jako odborník, je ta moje úvaha správná, nebo je to právě naopak? Často je, že přijdu za zákazníkem, on prodává 3 měsíce a pak mi řekne, no já vlastně nevím, proč se to neprodalo. Makléř by mu měl říct, bylo tady 10 prohlídek, všechny ty klienty, všechny ty kupce jsem vyslechnul a důvod, proč to není prodáno, je tenhle a tenhle. To, že je hodně prohlídek, je otázkou, jestli to je pouze tím, že chtějí ušetřit, protože to bylo na serveru například bezrealitky.cz nebo jiném serveru, nebo jestli je super cena. A když nekoupili, přestože byla super cena, tak jestli je problém v té prezentaci nebo v tom majiteli. Prohlídky jsou, výsledek není a potom je třeba se zamyslet, proč. Milane, máme kupujícího. Provedli jsme ho, plácli jsme si, tak je ruka v rukávě, ne? Tam už asi nic nehrozí, ne? Nebo? Tady začíná ten správný biznis. Začíná být takové to horko, že mám kupce, už se začínám těšit, tedy povedlo se to. Jak jsem někde v nějaké chytré knížce četl, tak teď to bylo dobrý. A od teď to už může být jenom horší. Proč to říkám? Protože prodávající prostě nepoužívají takový ten institut dát tomu kupujícímu jistotu, aby to mohlo koupit. Čili ti prodávající nemají něco jako rezervace. Málo kdo si vytvoří jakoby dokument rezervace, kde bych dal jistotu, nebo kdyby ten prodávající dal jistotu, chceš to koupit, podepiš to, jsi jediný kupující. A já jsem jediný prodávající. Podpisem si dáváme slovo, že to dopadne za danou cenu, v dané době, s tím, že víme, co se prodává a za jakých podmínek. Lidi to podceňují, je to zvláštní, lidi si dávají pozor na to, kolik stojí rohlík na krámě, ale nedají si pozor na takovou věc, když stojí v milionech, statisících, nebo řekněme, když až v milionech. Čili ta otázka, kterou si položil, je na výsost správně. Máme-li kupujícího, začíná kámen úrazu a mělo by to začít tou rezervací. A dání slova jistoty, já jsem prodávající, ty si kupující, jdeme do toho spolu. Takže pokud si mezi sebou klienti se píší rezervační dohodu, tak si myslíš, že tím je to vyřešeno? Tak zatím není vyřešeno nic. Řekněme, že jsme si pouze dali slovo. Prodávající jsou bohužel dneska v té situaci, že nemají příliš instrumentu na to, jak si prověřit toho kupujícího. Takže musíme říct, bohužel kupující přijde na prohlídku, řekne, je, to se mi líbí a to chci, všechno mi tady vyhovuje, ale přitom nebyl v bance. Takže bonita strany kupující je velice důležitá. A tu si jako prodávající neprověříš. Pokud si prodávající normální člověk z ulice a kupující řekne, mně se to líbí a to chci, tak pokud nemá pouze vlastní prostředky a chce hypotéku, tak tady je další kámen úrazu. To znamená, máte-li rezervaci, neznamená, že to je kupec. Tam se opravdu může stát, že nevíde odhad nemovitosti. Že kupec má zápis v registru dlužníků.
a vy jste si toho kupce neprověřili, a to je to, o čem jsme hovořili už někde v předcházejících bodech. Prostě ten kupec nemusí být kupec. Rezervace ještě nic neznamená. Rezervace je stále pouze papír a ten papír se přemění v jistotu, až když vím, že ten kupec opravdu je bonitní a byl v bance. Rezervaci na straně kupujícího může zatít hypotéka, odhad. Je nějaké riziko i na straně prodávajícího? Tam je hodně rizik. Neznalost právního stavu a řešení tohoto právního stavu může být velký zádrhel v prodeji. Například rozvádějící se manželé. Jeden prodává a chce prodat, druhý nechce prodat. Jestliže máte kupce, potřebujete jako prodávající podpisovou. Dědictví, to je to též. Máte kupce, ale dědictví si bude vyřízeno až za půl roku. Takže nemůžete prodat. Ale máte kupce, nechcete se ho vzdát. Máte dokonce podepsanou rezervační dohodu. Co teď? Musíte prodat do 2 měsíců, protože jste se k tomu upsali v rezervační dohodě. A pak ty lidi teprve řeší, ježišmarja, já ještě nemám vypořádané dědictví. Takže u kupců hypotéka, bonita, u prodávajících nedořešený právní stav. Tak, co tam máme dál? Milane, pokud tomu dobře rozumím, nastane situace, kdy kupující má peníze, prodávající má nemovitost ve správném technickém stavu, tak aby jsme lidi pořád jenom nestrašili, v této fázi už prodej nic nebrání, můžu jí slavit. No, tak zatím neslav. Jako určitě nechceme strašit, je to řekněme spíš jenom o tom, aby ty lidi věděli, co je může čekat. Čeká nás ještě další problematický bod, a to je odsouhlasení kupní smlouvy. I v tomhle někdy může být problém, protože každá z těch stran chce být ochráněna vůči té druhé smlouvě, vůči té druhé straně. A tady se velice často dostáváme na pojem tenký let jsem použil, protože ty smlouvy mezi oběma stranami jsou nevyvážené. Takže na tom to prostě může skončit. Ale tak řekněme, že ta vůle je prodat, koupit chceme, jsme na jedné lodi, ale v okamžiku, kdy přijde na lámání chleba, kam přijdou peníze, a jestli se nejdříve převede nemovitost na katastru a já pak posílám peníze, nebo naopak, nejdříve posílám peníze a pak se převádí na katastru, no, to je problematická záležitost. Teď si myslím, ale promiň, když já budu prodávající, tak to je přece jasný, podepisujeme kupní smlouvu, polož peníze a hotovo, ne, jako, co je na tom složitýho? Tak zní to jednoduše. Já jsem kupující a kdybys mi řekl, polož mi tady peníze, tak já bych řekl ne. Naopak, ty mi nejdříve převeď nemovitost a já ti pak dám peníze. Počkej. No to je. Jako ty po mně chceš, abych ti převedl nemovitost a neměl jsem peníze. No samozřejmě. Ne, to je moje nemovitost. Jako já nebudu mít ani peníze, ani nemovitost, teď mám aspoň nemovitost. No ale u mě to je přece úplně stejný. Dobře, co s tím? My se mi to nepotřebujeme hrát, tohle je vlastně běžný denní režim. A to tady nemusíme jako hovořit o bytech za miliony, o rodinných domech za ty samé vyšší částky. To se můžeme bavit o penězích za kolo, za mobil. Takže ten princip, ten proces je vždycky stejný. Takže pokud ten člověk nemá vlastního advokáta, tak může nastat problém. A je zde další problematické místo. Jako kupující mám advokáta, jako prodávající mám advokáta a ti dva advokáti se neznají. To znamená, jestliže máš své právní zastoupení, tak já ho jako kupující neznám. A pro mě je to riziko nadále úplně stejné. A jestliže já mám advokáta a ty ho neznáš a já chci advokátní úschovu u mého advokáta, tak pro tebe je to problém. Takže vracím se k tomu bodu, zatím není co slavit. To znamená, ty strany se musí opravdu dohodnout, kde budou peníze. A pokud se nemluví ani jedna strana, ani druhá strana a nemohou si najít jakékoliv společné stanovisko, pak tady může být zcela neutrální strana a to může být advokátní úschova
u banky, advokátní úschova, u realitní kanceláře. Dobrá, bankovní úschova působí asi bezpečně, jaké je její podle tebe riziko? Bankovní úschova prakticky nemá žádné riziko, tam je to jenom hodně pracné, protože je-li strana prodávající dva lidi, strana kupující tři lidi, v bance to musí podepisovat dva lidi, tak potom jakmile se cokoliv z té banky vydává, tak se musí sejít 2+3, sedm lidí, a ono to není až tak jednoduché. Ta smlouva taky sama o sobě není jednoduchá a v každém případě si ji klienti platí. Pokud prostě nevyužijí advokátní úschovy realitní kanceláře, tak advokátní úschova v bance není levná a platí si ji klienti. Vlane, náš čas se pomalučku krátí. Určitě jsme nepokryli všechno, co může během obchodu nastat. Já vím, že dneska sledující můžou mít pocit, že jsme strašili. A moje otázka, myslíš, že jsme strašili oprávněně? Ne, tak já bych řekl, že to mohlo být jednoduchý návod toho, jak se některých chyb vyvarovat, a možná jsme trošku vstoupili do té psychiky, což je možná polovina toho úspěchu, protože polovina je ta nemovitost a polovina je ten samotný obchod. A ten není o nemovitostech, ten je o pocitech a psychologii prodeje. Myslím si, že jsme nestrašili. Myslím si, že ty prodávající i kupující tohle potřebují slyšet, protože sami neví, kde ty chyby dělali. A já to znám z vlastního případu prodeje, že jako makléř jsem byl ve střetu zájmu, když po mě žena chtěla, abych prodával tu nemovitost, a já jsem nevěděl vlastně, jak se jí zodpovídat, a nevěděl jsem, co ona vůči mě v tomhle cítí, když se to nedaří. Takže to určitě není strašení, to je vlastní zkušenost a možná řekněme trošku učení, kudy jít, když to nejde tak, jak to chci. Z toho posledního, co jsi mi řekl, může být tou velkou, možná největší překážkou emoční spojení prodávajícího s tou nemovitostí? To je velký problém. Jakmile jste k té nemovitosti hodně přivázaný, a nebo spjatý, bych řekl správně česky, tak jste na tom hodně závislí, na tom prodeji. A to je to slovo střet zájmu. Jak říkám, já jako makléř jsem to nedokázal odfiltrovat. Byl to náš dům a já jsem nevěděl, jestli to dělám špatně nebo správně. A teď si představ situaci, že ten někdo si prodává nemovitost. A já neříkám, že není schopen si ji prodat. Je spousta lidí, kteří si prodají nemovitost. Ale my se bavíme o těch lidech, kteří nejsou schopni prodat tu nemovitost. A tam se právě děje to, o čem hovořím. To znamená ten střed toho, že jsem ve víru toho dění tak zapojen, že to nevidím zmenší. Dobrá. Pak, když se mi toto stane a mám ten pocit, co by si takový tomu člověku poradil? Pak nechť navštíví realitní kancelář, nebo nechť si projde realitní weby, nechť se podívá na makléře, kteří jsou schopni mu třeba jen poradit. To nemusí být hned, že s někým podepisuje nějakou smlouvu. To může být o tom, že si udělám schůzku, makléř přijde, řekne mi, co si o tom myslí, a můžu se někam posunout. Bez toho poradenství já bych nestavil zeď, když nevím, jak má být ta zeď tlustá, jak má být vysoká, jak má být zateplená, jaký mají být základy. Já si to umím postavit, ale jestli to bude správně, to nevím. Dobrá, takže si ti dobře rozumím, tak jako dneska už si auta z větší části neopravujeme sami, zuby si nevrtáme sami, tak se domníváš, že stejně tak bychom se měli chovat ke svým nemovitostem? Pěkně jsi to řekl, neopravujeme si auta sami a zuby už vůbec ne. Jistě, no tak u zubů to je samozřejmě logické, protože to nějak vyjde. Ale platí to. Já myslím, že to setkání s tím profesionálem je alespoň dobrá informace. Když už nic, tak alespoň dobrá informace. Podle čeho by si ty doporučil, že bych si měl vybrat takového makléře, případně kancelář? Vzdělání, reference,
pracuje. A řekněme, i takové to, co můžu prověřit na tom internetu, to znamená, jak prezentuje, jak fotí, jaké má popisy, jak to na mě působí, jak ten člověk na mě působí. No, já mám teď takový pocit, že jsme se trošičku někam posunuli od toho našeho tématu. Mně z toho vzniká další téma. A to už? Ano, rozhodl jsem se prodávat přes realitní kancelář. Takže jak, mám dělat, jak vybrat správnou realitní kancelář? Jak vybrat správnou realitní kancelář? Takže já bych možná dnešní povídání ukončil a na téma, jak spolupracovat s realitní kanceláří, bychom mohli natočit možná takový nějaký rozhovor. Co ty na to? Já s tím souhlasím a pokud se tohle líbilo, tak si myslím, že další díl by opravdu mohl být. Nebyl jsem schopen prodat, už to nechci dělat, najdu si realitní kancelář a jakou realitní kancelář a jakýho makléře. Dobrá, budu se těšit. Někdy příště. Tak, díky.